to, když se podíváte na toto video, tak v tu chvíli vám není lehko, jo, když to poslechnete. No ale pak, jako, když se podíváte na stránky, tak tohle to fungovalo i v té Francii a už to tam není. Je to jako něco, co se musí dostat do povědomí těch lidí, takže je tady i to řešení. Ne, že jenom říkáme, mluvíme o problému, ale nebo popisujeme nějaké rozsudky. Za poslední měsíc přibylo 2000 lidí na Facebooku. Jo. A nemyslím si, že jsou to lidi, kteří přicházejí kvůli toho, že jsme dali soutěž na mobilní telefon. Že jsou to lidi, kteří chápou, že ta problematika se jich týká. Ta sledovanost toho opravdu za poslední 2 roky, kdy se tomu věnujeme, výrazně vzrostla. Ti lidé už dozrávají do situace, kdy pochopili, že v čem je problém a že to jde napravit a začínají sami se ptát nebo sami dokonce dělají akce. Takže bod číslo 1, co pro to můžou lidi udělat, vy doporučujete v první řadě, ať se seznámí s tou problematikou. Co dál? Když se ti lidé zorientujou, tak v podstatě jsou schopni vyhodnotit to, jaké informace poskytujeme. Sami. Není to o tom, že já jim něco tvrdím, oni to přijímají jako ovce a jenom to šíří. Druhá věc je dostat ty informace k lidem a to můžou udělat v rámci svého zorného pole, rodinného, pracovního a podobně, kdy tím můžou ušetřit spoustu peněz, protože je tady samozřejmě nějaká komunikace s médií, ale v televizi se o té problematice moc nehovoří. Tak, abychom oslovili spoustu lidí, je to jako něco, co se musí dostat do povědomí těch lidí, takže je tady i to řešení. Ne, že jenom říkáme, mluvíme o problému, ale nebo popisujeme nějaké rozsudky. A to znamená, to je to stát se jeden z těch lidí, který se přidá do té komunity a je aktivní v tom sdílení těch informací. Ať se vybere, my šíříme informace v podstatě pravidelně, máme články jednou týdně, video zveřejňujeme jednou týdně. Na Facebooku pracujeme velmi intenzivně, protože víme, že to je rychlý komunikační kanál. A v okamžiku, kdy ten člověk se vybere, co mu sedí, co mu vyhovuje v tu chvíli, tak cokoliv z toho sdílí dál, komentuje a šíří a ty lidi jdou dál, tak se to velmi rychle rozšířilo. Za poslední měsíc přibylo 2000 lidí na Facebooku. Jo. A nemyslím si, že jsou to lidi, kteří přicházejí kvůli toho, že jsme dali soutěž na mobilní telefon. Že jsou to lidi, kteří chápou, že ta problematika se jich týká. A vy jste dali soutěž na mobilní telefon? Ne, já říkám, že touhletou formou můžete získat velmi rychle jako spoustu přátel, rozumím. Kteří jsou fiktivní přátelé, kteří prostě jdou jenom kvůli toho, že slyšeli slovo Samsung. Jo. Takže touhletou cestou najdeme. Dobře, jako. Takže ať se seznámí, případně ať šíří ty informace, pokud budou chtít. No, a co dál? Pak jsou lidé, kteří mají různou pozici jako v různé firmy. Někdo má tiskárnu, někdo má grafiku, někdo má něco podobného. A to je věc, kdy nebo překladatele. My máme stránky, které jsou v tuto chvíli v angličtině, francouzštině, němčině, polštině. Budou i v ruštině. A jde o to, že v rámci komunikace s různými neziskovými organizacemi, které jsou zaměřené na vodu, jako Right to Water nebo Public Citizen, jsme vlastně začali mapovat fungování a praktiky koncernu po celém světě. Mě k tomu navedl sám koncern, který, když na mě podal žalobu, tak já jsem okamžitě reagoval, takže jsem řekl, jdeme do střetu, ano, mám názor na to, že to je útok na mě, že to není žádná obrana, že to je prostě útok v rukavičkách. Takže jsem obeslal všechny ty neziskové organizace v zahraničí a dostal jsem asi 140 dokumentů. Z toho různých, které jsou včetně nějakých rozsudků a podobně, které zdokumentovávají praktiky koncernů v zahraničí. Nekalé, často korupční, odsouzené a podobně. A dokladují o tom, kdo on má, nebo spíš kdo nemá dobré jméno. A pozor, netýká se to jenom jednoho koncernu. Takže vy jste byl zažalován, že poškozujete dobré jméno koncernu? Mně bylo řečeno, že tím, že informuju lidi, já říkám, že informuju lidi ve veřejném zájmu, takže poškozuju dobré jméno koncernu Veolia. A nakonec, jak ten soudní spor dopadl? Po 2 letech koncern tu žalobu stáhl. Dobře. Takže pojďme ještě zkusit ty další body, které vy doporučujete lidem, kteří chtějí s tím něco udělat. Jsou tam věci, které souvisí s právem. To znamená, máme tam návody, jak se můžou oni dosáhnout tím, že začnou chodit na zastupitelstva. A začnou se ptát a požadují konkrétní důkazy. Což je už pro lidi spíš jako řekl bych fundovanější, to není to, že si kliknete na internetu a něco nazdílíte nebo najdete na YouTube. I když pozor, ono na to, abyste šel na to zastupitelstvo, musíte projít i touhletou nižší úrovní toho sebevzdělání, sebedozvědění, protože vy v tu chvíli, kdy ty informace máte, tak postupně zakoření to vaše jasné přesvědčení, jestli
ten váš názor, který je, vychází ze selského rozumu, že prostě u studny vlastního žádného cizince nechcete, tak v tu chvíli vlastně pochopíte, co se všechno dělo, když to nazdílíte, když o tom přemýšlíte a po nějaké době si řeknete, tak tohle to fakt jako nechci tady. Jo. Až pak přicházíte do těch aktivních kroků, kdy můžete přijít s tím, že podívejte se, já vám pomůžu přeložit to do němčiny a nechci za to žádné peníze. Nebo ano, ale uděláme to za právní službu, vám udělám na tuhle tu činnost. My jsme řekli některé věci, já dělám hlavně obchodní právo, ale některé věci jsme nedělali, tak nám nabídli prostě výhodnější podmínky v rámci zpracování GDPR třeba. Jo. Nebo nám poskytli služby, které poskytují sami v rámci nějakých softwarových činností a podobně, nebo jsme Google vybral nadační fond Pravda o vodě, nabízí nám speciální grant, který publikuje na základě klíčových slov v celou problematiku a my v rámci Google, v rámci vyhledávače máme zdarma. Což je podle mě jako dobrá značka. Ono je to poskytuje jiným neziskovým organizacím, ale byli dokonce nás pozvali na školení, takže to beru, že by nás tam asi nechtěli, kdyby nehodnotili vysoce jako kvalitně ten projekt. A tohle formou ti lidé můžou jít potom přes vlastní zastupitelstvo. Samozřejmě opět se vracíme k volbám. Já říkám, že vlastně pachatelé toho, co se tady dělo, jsme my. Protože my rozhodujeme o tom, kdo je na té radnici. A když už se dozvíme, že tam je někdo, kdo tam nemá být, a jenom nadáváme u toho piva a nejdeme volit a neptáme se těch lidí, jako, jak to bude dál, co s tím budou dělat. A neřešíme, když s tím nic nedělají při dalších volbách, tak si neseme vlastně svůj vlastní hrnec na zádech nebo svůj vlastní bagel, který jsme si tam naložili do něho to, co jsme si naložili. Protože když přijde a 70% lidí nejde do volbám, a je to těch 70% lidí je naštvaných, ale neudělá vůbec nic, tak je to špatně, protože ti lidi, ti darováci se volí mezi sebou a pak mají ty pohunky, kteří jsou samozřejmě zainteresovaní na tom, aby tam zůstali. Jo. Ale vidíme to v té Francii, tam to fungovalo. I v té občanské společnosti to fungovalo, že ti lidi pochopili, že tyhle ty lidi tam prostě nechcem. Trvalo to, ano, nebylo to hned, tím lidem musí dozrát, musí v nich dozrát to přesvědčení, ale i tohle to funguje. A tahle, jak řekl bych, aktivní občanský přístup k tomuhle tomu začíná o tom se s tom zorientovat a vědět, že z toho vede cesta ven. A v okamžiku, kdy tohle vím, tak může každý udělat kousek. Jo? Jedna z věcí je právě na to zastupitelstvo jít, protože oni jsou zvyklí, že to tam odvykládají. Já jsem teď slyšel jednoho předsedu představenstva vodárny, která je podle mého mínění vytunelovaná, který na zastupitelstvu tím zastupitelům řekl, my bychom klidně mohli mít 20 milionů korun zisku. Ale co bychom s nimi dělali? Kdybychom je nechtěli rozdělit mezi města a obce. A vy se díváte na toho člověka, který tam seděl, já nevím, 30 let. On ví, že mohl mít 20 milionů zisku. Místo toho schvaloval koncernu, já nevím, 40, 80, 60. A té vlastní vodárně nedal 20 milionů, z kterých by mohl stavět čistírnu pro malou obec. A on tohle to má odvahu říct, protože spoléhá na to, že ti zastupitelé tomu nerozumí. A když to sečtete ve dvou z 10 letech, tak je to 200 milionů a oni si pak s velkou pompou půjčí od toho koncernu 200 milionů jako předplacený nájem, protože nemají peníze na investice. Tak v tu chvíli, když začnete konfrontovat ty názory těch lidí a už tomu rozumí ti občané, tak tenhle ten člověk, kdyby toto řekl a seděli tam ti občané, kteří tomu rozumí, tak v tu chvíli skončí celá politická strana na té radnici. To neznamená, že celá politická strana je špatně, ale v tom regionu ta politická strana nemá co dělat. Hmm. Kolik lidí vás v současné době podporuje? Mohl byste říct nějaká čísla, třeba kolik máte fanoušků na YouTube, dívejte, na Facebooku, kolik je členů? Jasně, co se týká aktivní účastí, tak jsem přesvědčen, že my máme nějaký necelý 22 tisíc lidí na Facebooku. Já nejsem žádný lovec, já jsem to tady před chvilkou naznačil, že my neděláme prostě hamburger zdarma, jo? My fakt jako jdeme po tom, že i když je Facebooková skupina nebo Facebook jako zábava, tak my tam dáváme závažné informace. My tam děláme vlastně i částečně datovou žurnalistiku, protože odkládáme, nebo investigativní žurnalistiku, protože tam dáváme odkazy na web, na rozsudky, na kauzy, na konkrétní informace, na videa, na dokumenty a podobně. A ta sledovanost toho opravdu za poslední dva roky, kdy se tomu věnujeme,
výrazně vzrostla. Tam bylo na začátku třeba, já nevím, 2500 lidí. Jo. Takže dalo by se říct, že těch 20 000 lidí se nějakým způsobem tady v České republice zasazuje o tu nápravu? Když si přečtete komentáře, nebo lidé... Co nebo o změnu té situace. Tak, ti lidé už dozrávají do situace, kdy pochopili, že v čem je problém a že to jde napravit a začínají sami se ptát nebo sami dokonce dělají akce. Já jsem tady naznačil tu záležitost chceme vědět, to znamená odpověď od těch politiků. To je věc, kterou určitě budeme hodně rozjíždět asi 3 měsíce před volbama, kdy vyzveme ty lidi, aby se za nás ptali, nebo aby se ptali sami těch politiků, kteří kandidují, a aby posílali ty informace o tom, co odpověděli, a my je zveřejňujeme v tom jednom subjektu. A na tom, tam je každý poslanec, každý kandidát, senátor, i členové vlády tam jsou, a odpovědi, jaké odpovídali. A když je to kandidát do kraje, tak samozřejmě přidáváme už dneska i ty kandidáty do těch, kteří kandidují. Když byla volba na prezidenta, tak jsme oslovili všechny kandidáty na prezidenta. No, a bylo velmi zajímavé, co říkali. Velmi zajímavé, že v podstatě nikdo nechtěl odpovídat. Jo? Odpovědělo pár lidí, jenom pár. Ale ti hlavní, kteří byli jako jasný, že se tam mají šanci dostat, neodpověděli nikdo. Z jedné jak kdyby te volební toho štábu volebního mi volali, že to je tak malý problém, že se tím teďka nemůžou zabývat, ale pokud ten člověk vyhraje, tak pak se tím bude zabývat, tak jako voda není tak důležitý. Já jsem říkal, tak zkuste 3 dny nepít před volební kampaní, tomu člověku jsem tehdy řekl. No, tak pochopil, že to nebylo dobré asi zvolené jako důvod. Tohle je častý argument, kdy nám politici říkají, až budu zvolen, tak já vám pomůžu. Na rovinu za 20 let. V každé politické straně jsem našel rozumné lidi. Prosím vás, vždycky říkám v každé. Zdůrazňuji, a fakt to je, to platí pro věci veřejné dokonce. Platí to pro SPD, platí to pro STAN, platí to pro ANO, pro ČSSD, pro ODS. Když se mě někdo ptá, kdo za to nese odpovědnost, říkám ČSSD, ODS. Protože ti tady u toho byli v době, kdy se to otevíraly ty dveře zemnicních vodáren. A pozor, byli námi upozorněni na to, že se to děje. Já jsem v roce 2002 předal všem, jak ministerstvům, těm zásadním, které o tom rozhodovali, i ministerstvu vnitra, které má na starost nějakou péči o města nebo správu měst, informace o tom, co se děje, že ty koncerny to tady protiprávně skupují a v podstatě chystají se to jako vykuchat o ty ziskové části. Nepomohl nikdo. Prostě nikdo z těch politiků tehdy nepomohl. Pak se vystřídali, nepomohl nikdo. Prostě evidentně tady funguje něco, co si, já to přirovnávám v kauze Gorilla, že finanční skupiny financují, neříkám všech celou politickou stranu, ale některé lidi v těch politických stranách, a ti jsou schopni to tam prostě držet pod tou pokličkou, a pak je spoustu politiků, možná i velmi rozumných, kteří o té problematice nic neví. Proto se zatím děje to, co se děje, a proto jsou ty informace, proto jsem přijel i tady se s váma o tom pobavit. I když to bylo neplánované a nevěděl jsem, jaký rozhovor povedeme, protože si myslím, že jakákoliv cesta dostat ty informace k lidem a otevřít tu myšlenku, že tomuhle tomu tématu mají věnovat pozornost, vede k nápravě. Bez toho, že ti lidi budou informovaní, to nepůjde. A pak jste se ptal na tu základnu. Na Facebooku je to nějakých, na YouTube je to nějakých 2500 nebo 2200 odběratelů, kde ty videa jsou relativně těžká, protože jsou z prostředí těch soudů, z prostředí toho jednání těch zastupitelstv. Je těžká, jakože je třeba se ty informace zpracovat, není to zase tak jednoduché pochopit kontext. Ne, takhle bych ani neřekl, ale ve smyslu v tom, že si na tom sednete a nepobavíte se. Není to tak, že si pustíte nějakou jako legraci, u které se pobavíte. To znamená, vy už v tu chvíli hledáte nějakou informaci a je tam třeba vyjádření soudu, soudce veřejné, který říká, ale jsem říkal, jak to, že na to nereaguje žádná opozice? Jak to, že na to nikdo nereaguje? Když soudce veřejně v České televizi prohlásí, veškerá faktická moc v České republice v rámci vodárenství je v rukou nadnárodních koncernů a finančních skupin. Všechno ostatní je stále trapnější hra. Já bych čekal, že po tomhletom vyjádření soudce, který vydal jako rozsudek, který jasně nám dával za pravdu, že to je jako organizovaný komplot, minimálně opozice svolá nějakou mimořádně jednání sněmovny nebo prostě nějaké interpelace a začne se ptát, kdo za to odpovídá.
Nedělá to nikdo. A to není prosím vás názor nadačního fondu nebo můj. To je názor toho soudce už. Jako já to už jako si myslím, že je úplně jiný kalibr. A pak přijde ústavní soud z hora, když to řeknu, a který řekne, že to, co se tady děje v rámci justice, nese všechny praktiky justiční mafie. Tak jak to, že v tu chvíli, a bavíme se o tom, že se bavíme o firmách, které zásobují třeba 170 tisíc obyvatel, jako vodou, jo? Ta voda je fakt strategická. Takže já si myslím, že právě přes to, když se podíváte na toto video, tak v tu chvíli vám není lehko, jo? Když to poslechnete. No ale pak, jako, když se podíváte na stránky, tak tohle to fungovalo i v té Francii a už to tam není, jo? Nebo je to odinstalováno, myslím, ze 76 měst. Jak jste říkali, ta situace se vlastně trošku mění, že konkrétně v tom případě na Zlínu došlo k nějakému soudnímu zvratu, kdy by se mohlo vytvořit určitý precedens, navíc tam někdo organizuje referendum, takže dalo by se říct, že cesta z toho je ven. Já myslím, že z toho bylo řečeno strašně moc a pokud někdo bude chtít to dále zkoumat, může jít na vaše stránky, případně si zhlédnout všechna ta videa, která jsme společně natočili. Takže já vám pro tuhle chvíli poděkuju, že jste přišel do našeho studia a přeju vám, ať se vám daří v tom, co děláte. Taky děkuju za to, že se tomu tématu věnujete. Potěšil jste mě, protože jste jako je další novinář, který je vidět, že ho ta problematika zaujala natolik, že řekl, tohle je dobré sdělit lidem. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.